Jako vždycky začnu podkladovým lakem a tenhle teda od Miss Sporty a používám ho vždycky před každým lakováním. Dál si vezmu bílý lak od eStyle v odstínu 02 a nanesu ho na ukazováček a prsteníček. Na palec použiju tenhle krásný mentolový lak od Make Up Revolution v odstínu Cool Days a všechny teda laky nanáším ve dvou vrstvách. Jako další zase použiju lak od eStyle a tenhle světlonce modrej a ten teda použiju na prostředníček. No a na malíček použiju ten světlonce zelenkavej, taky od eStyle. Na zdobení si vezmu tenhle tmavě zelený lak od Dermacolu v odstínu Neon Green, dám si ho zase na podložku a tímhletím tečkovacím perem budu dělat nečekaně tečky a tentokrát teda na malíčku, tak nahodila. A na další zdobení se vezmu tenhle ten stoletý lak od Essence, který ale pořád je super a na takový ty jarní nechci se úplně přesně hodí. Na další design si opět vezmu tenhle ten zelený. A tenhle ten prapodivný štěteček. No a budu dělat jakoby trávu. Takže budu tak nahodile čmrkat po nechtu. A myslím, že to vypadá nakonec docela pěkně. A aby to nebylo jednobarevný, tak si vezmu zase i ten druhý zelený, aby to vypadalo tak hezky oživaně. A zase to, budu dělat to stejné, co s tím tmavě zeleným. Na další nerd použiju tenhle ten elektrický modrý lak od NYC, který je úplně nádherný. A s ním teda ve dvou řadách vytvořím modrý tečky, načekaně modrý, že? Zeleným lakem tentokrát vytvořím takový dva proužky. A světle zeleným potom malý tečky. Jdeme na další design a zase si vezmu tenhle ten světlonce modrý lak. A tentokrát budu úplně nahodile čmrkat po celém nechtu. Zase tím stejným štětečkem jako předtím. Jde to s tím nakonec docela dobře a ten vzor se mi moc líbí, byť je tak úplně jednoduchý, ale no co, v jednoduchosti je přece krása. A na poslední vzor si vezmu tenhle zase bílej lak od eStyle a na prostředníčku vytvořím no něco jako vajíčko. To teda vybarvím. A modrým lakem do něj udělám takový malý tečičky. Pak už jen všechny nechty zafixuju tímhletím rychloschnoucím lakem od Essence, který je naprosto super. Vyzkoušela jsem ho poprvé, bala jsem se, že bude rozmazávat ty vzory a vůbec nerozmazává jako ten předchozí. Takže asi vylepšili nějakou technologii, tak jsem nadšená. No a jarní nechtíky máme hotový.